Radost, hnutí pro Prahu 11. Já se dívám na výpis z katastru nemovitostí u této nemovitosti a úplně základní otázka u tohoto prodeje je ta, proč městská část tento pozemek prodává. Mně to absolutně není jasný a proto bych žádal o vysvětlení, proč se městská část tohoto pozemku zbavuje. Dá se říct, že to je velice strategický pozemek směrem k nějaké možné obslužnosti prostoru pod hřištěm TJH a všemi těmi pozemky okolo. Všem jsou známy víceméně záměry firmy Odity, která je vytvořena na bázi Šachta a Partners, skoupit pozemky v okolí fotbalového hřiště Háje a víceméně, kdo bude držet tuto komunikaci, tak bude mít v rukou docela veliký poklad. Je možné po nějakých úpravách využít tuto parcelu jako stavební pozemek. Prostě městská část má ve vlastnictví jakýsi kus komunikace, který má nějaký význam a prodává ho do soukromých rukou, aniž by věděla, co se následně po tom prodeji tyto soukromé ruce s tím pozemkem udělají. Mně to připadá velice, velice nezodpovědné a dá se říct, že úplně nesmyslné. Komu zase městská část umožňuje tento pozemek koupit, protože na jižním městě je mnoho lidí, mnoho se mnou mluvilo, že si chtějí koupit kus nějaké předzahrádky nebo posunout plot o metr a městská část se s nimi absolutně nebaví. A tady pan magister Čelikovský si kupuje bez jakýchkoliv problémů tento kus pozemku městské části, tak je tady úplně jiný přístup. Co tím městská část, že tento pozemek prodává, co tímto prodejem sleduje, protože ta cena je naprosto zanedbatelná v rozpočtu městské části, ta možnost prostě mít tu přístupovou komunikaci pod hřiště TJH je, si myslím, že je mnohem hodnotnější než nějakých pár set tisíc korun za prodej. Nevím, jaké vztahy mají zástupci radnice s magistrem Čelikovským. Je to člověk, který se pohybuje v českém golfu, vlastní několik, nebo spolu vlastní několik golfových rezortů. A tam mi zase vlastně vede jedna z odpovědí, proč se tento prodej realizuje, proč se realizuje za nějakých nestandardních podmínek a podobně. Já žasnu, kam vedou vaše spekulace. Před časem jste tady mluvil o fízlování lidí. Máte o panu Čelikovském pozorovné informace. Městská část tento pozemek prodává z jednoho jediného důvodu. A sice proto, že pan Čelikovský o něj požádal. To může udělat každý, ne každému bude vyhověno, pokud tam budou nějaké problémy, které ten prodej neumožní. Ale předpokládat, že vznikne potom nějaký další problém, o kterém ještě nevíme, ale mohl by, tak mu to radši neprodáme. Nezlobte se na mě, takhle já prostě uvažovat neumím. A předpokládám, že ani mý kolegové takhle neuvažují. Pan Čelikovský požádal, splnil všechny podmínky, akceptuje cenu, tečka. Výlek strana práv občanů. Já si myslím, že našemu jednání by velmi pomohlo, kdyby pan inženýr Kos nám předložil seznam lidí, kterým se nesmí majetek městské části podávat. Děkuji. Pane Bílek, vaše poznámka byla vtipná. Je to první věta, kterou jste tady řekl, celkem má tu váhu, kterou má. Samozřejmě jsem tím chtěl říct to, že jsou tady rovněji a rovnější. A těm rovnějším se ty pozemky prodávají bez problémů, zatímco ty rovní, těm se pozemky neprodávají. Můžu jako příklad uvést třeba pozemek ke Stáčírně, kde mnoho lidí v okolí mnohokrát na radnici požadovalo, respektive chtělo tento pozemek koupit. Radnice jim odpovídala, že pozemek není na prodej, aby pak následně ke všemu neprodala ty pozemky lidem v okolí, ale STBákovi panu Zavadilovi. To jsou ty věci, o kterých mluvím, pane Bílek, a vy to dobře víte. Je to hrozně rve v uši, pane Bílku, pane Kose, takové kosy. Pane Bílku, poprosím. Na člena prezidentské strany, pana Bílka, jestli si nemýlím, váš pan prezident chtěl bojovat s kmotrovskými principy. Tady ho jeden máte a je vidět, jak se k ním stavíte vy jako předseda
SPOZ? Opět jsme u staré záležitosti. Máme tady informaci o tom, že pozemek je oceněn v cenové mapě. Cena je stanovená, že tam je stanovená výše ceny 4240 korun a jsou z toho nějaký slevy. Takže kvízová otázka zní, za jaké ceny se prodává. Jsme zase u toho. Jednak cenová mapa není věc, podle které by se mělo prodávat. Speciálně v řadové zástavbě nebo u rodinných domků těch prodejů je naprosté minimum. Takže prostě ohýbat cenu podle cenové mapy je nesmysl. Druhá věc je, že v textu se tady píše, pozemek je oceněn v cenové mapě, pro rok 2009 je stanovená výše 4240 korun. Chtěl bych se vás zeptat, který rok se píše? Nepíše se náhodou rok 2013? Zeptejte se nějakého znalce, jestli může vycházet z ceny z roku 2009 a se začne ťukat na čelo. Mluvíme tady o tom dva roky, prodává se za cenu v místě a čase obvyklou. Cena v místě a čase obvyklá není cena stará 4 roky a není to cena z cenové mapy. A my mu to prodáme teda za částku, kterou jste tady posledně vyčíslili na nějakých 2968 korun. Přičemž, jak už jsem tady říkal v jednom ze svých minulých příspěvků, tak se tady veselé prodávají přeplocené pozemky, magistrát tady prodává pozemky, které jsou naprosto nevyužitelné, nikdo jiný než ty lidi, kteří tam bydlejí, tak je nemůžou využít. Jsou to malé kousky, které jsou přeplocené a prodávají se klidně za 4,5 tisíce korun za metr čtvereční. Ten pozemek nesouhlasím, aby se prodal. V žádném případě s tím nesouhlasím a nesouhlasím, aby na tento typ pozemků se prodávalo jinak než se znaleckým posudkem, který opět není uveden v materiálu. Podle nějakých zásad tady budete prodávat pozemky se slevami, tak já mám takový pocit, že v těch zásadách se hovořilo o nějaké funkční souvislosti s těmi pozemky a tohle to prostě není funkčně související pozemek. To je pozemek čistě sousední, který může být využit jako cesta, může se tam klidně rozšířit ta zahrada, ale není to pozemek, který jste, nebo nemůžete zdůvodňovat prostě ten prodej tím, že je funkčně související. To tak není zkrátka. Já jenom chci odpovědět na otázku, proč je použita cenová mapa z roku 2009. Je to z toho důvodu, že pan Čelikovský požádal 13. května 2009. V tu chvíli bylo zahájeno jednání a byla tam tato cena. Pan Dělu, pročeme za svá práva. Páni, pána, dámy, kolegové, kolegyně, podívejte se do notebooku na novinky.cz. Je tam teďka z 11 hodin 26 minut příspěvek, který se jmenuje Ceny nemovitostí v Česku od roku 2008 klesají. Ceny bytů a rodinných domů v České republice dosáhly svého vrcholu v roce 2008. Od té doby podle studie Českého statistického úřadu klesají, konkrétně od 3. čtvrtletí 2008 do 3. čtvrtletí 2012 to bylo o 9,1%. Takže já asi taky připravím pozměňující návrh, navrhnu tu kupní cenu ještě snížit o 9,1%. No tak já na to můžu hned navázat, jednak navážu na pana Meissnera, jednak tady na svého předřečníka. Takže to, že někdo podá žádost v roce 2009, neznamená, že mu budeme prodávat za cenu, kterou si vycucáme z prstu z materiálu z roku 2009. Prodává se za cenu v místě a čase obvyklou a prodává se k datu, kdy ten prodej je odsouhlasen nebo realizován. Prostě prodává se k datu 2013. A pokud tady pan Anděl hovořil o článku z novinek, tak v tom článku se nehovoří o tom, že by se snižovaly ceny pozemků. Oni se snižují ceny nemovitostí domů, bytů. Tady se bavíme o pozemcích, to je naprosto jiná kategorie. Všichni víme, že se tady staví jako o život, že třetina bytů, která se postavila, je neobsazená, čili z toho logicky vyplývá, že ceny nemovitostí, bytů, domů klesají, ale u cen pozemků tomu tak není samozřejmě. Pane Meissner, prosím vás, ten dotyčný člověk měl s úřadem, s radnicí vyjednanou obci s tím, že prodej bude uskutečněn v roce 2013. Já znám tedy prostředí, kdy makléři zavolám a musím obchod uskutečnit do několika vteřin, ale samozřejmě můžu si dohodnout obci na týden, měsíc, rok, 10 let a podobně. Takže se ptám, byla uzavřena nějaká obce, aby to, co říkáte, mohlo být naplněno? V opačném případě
je ta cena absolutně nerelevantní a tento bod je absolutně nehlasovatelný. Obce žádné nedošlo a pan Čelikovský v listopadu loňského roku, co je nedávno, tuto cenu akceptoval. Co jiného k tomu říct? Já jsem si našla ty zásady a v těch zásadách je věta, že 30% slevu může získat pouze ten, kdo doručí žádost do podatelny do 6 měsíců ode dne, kdy byly zásady zveřejněny na úřední desce. Ty zásady jsou z roku ze září 2008. Mohl byste jenom říct přesně, kdy pan Čelikovský požádal? Kolega Meixner. Pan Čelikovský požádal v květnu 2009. Do diskuze nikdo přihlášen není, končím diskuzi. Já se obávám, že paní Zlobová, končím diskuze, nikdo přihlášen není. To je rozpor s těmi zásadami, protože pan Čelikovský požádal poté, co je... Prostě tady v těch zásadách je jasně napsáno. Jste schopná respektovat to, co máme napsáno v jednacím řádě, paní kolegyně? No já vás jenom upozorňuji, že jednáme v rozporu s vlastními zásadami. Dobře. Pan Lukáš Štefnická. No, já jsem to chtěl zrovna posčítat, protože jestliže ty zásady vznikly někdy, kdy říkal paní Soukupa, v září 2008, žádost vznikla v květnu 2009, tak já v té matematice nejsem moc silný, ale vychází mi tam nějakých 8 měsíců. Takže už je to po, takže to nemůže být uplatněný ty zásady. Návrhový výbor. No, já mám technickou poznámku k tomu, že jestliže jsme vám to tady takhle hezky vypočítali, tak z toho vyplývá, že prostě v tom znění, které jste nám předložili, je tento bod absolutně nehlasovatelný. Připravíme hlasování k návrhu, který předložil podnávrový výbor. Hlasování číslo 26, pro 21, proti 9, 5 se zdržel, návrh byl přijat.